Nejhorší spisovatel na světě, který napsal bestseller. Povídka spisovatele Petra Matějčka. Pokud budu upřímný, opravdu upřímný, pak vám musím sdělit, že jsem jeden z nejhorších autorů, kteří kdy vydali bestseller. Ne-li vůbec nejhorší. Totální mazal, pisálek bez talentu, který není ani moc pracovitý, a svoje texty a myšlenky si navíc neověřuje. Píše tak, jak ho to napadá. To je klasický případ amatérismu, diletantismu i neúcty ke čtenáři. A vidíte, i přes tohle všechno jsem napsal bestseller, který si koupil spoustu lidí a který mě zabezpečil do konce života. Už nebudu muset nikdy nic dělat. O mé finanční náležitosti je postaráno. A z toho důvodu také již nepíši. Ono také není psát co. Není můza. Inspirace by se možná našla, ale kde není můza, chybí pracovitost a hlavně talent, tak tam těžko brát. A to je přesné zhodnocení mých spisovatelských kvalit, mé spisovatelské osobnosti. Jsem klasickým autorem jedné knihy. A touto jedinou knihou jsem vyhrál celý život. Jak po stránce finanční, tak po stránce slávy, úspěchu, celebritismu a toho všeho kolem. Život může být, jak se zdá, dosti nespravedlivý. Znám mnoho autorů, kteří pilně píší každý den, vydali toho mnoho a přesto se bestsellerů nikdy nedočkají. Jejich úspěch zůstane jen lokální. A to mají tisíckrát větší talent než já. A proč tomu tak je? Jde snad o štěstí či spravedlnost, která nás přesahuje? Nevím a hlavu si s tím nelámu. Jsem rád, že jsem na druhé straně, na straně toho úspěšného, který jednou ranou vyhrál celý život. Jednou knihou, jedním bestsellerem, který jsem napsal, tak trochu na zapřenou vlastně, náhodou. Poslechněte si, jak se to stalo. Hmm.
Je to jednoduché. Napsal jsem knihu o George Washingtonovi, prvním americkém prezidentu. Ta kniha byla narychlo spíchlá, plná domněnek a nepřesností, literárně a slohově velice špatná. Jenže byla přece o George Washingtonovi a tak si ji každý koupil. Každý správný Američan přece musí mít v knihovničce knihu o našem prvním prezidentovi. To byl jeden z hlavních důvodů koupě. Nikdo ji sice nečetl, ale prodávala se jak na běžícím pásu. Kupovali ji rodiče dětem, aby se děti vzdělali v historii, ale děti ji nečetly. Kupovali ji firmy ve velkém jako vhodný vlastenecký dárek pro své zaměstnance, ale zaměstnanci ji nečetli. Kupovali ji dospělí lidé jako dobrý dárek seniorům, ale seniori ji nečetli. Byla to však kniha George Washingtonovi. Přebal tvořila americká vlajka a obrázek jeho hrdého vlasteneckého zezření. A výsledek toho všeho? Ač měl tuto knihu každý správný Američan v knihovničce, málo kdo ji četl. A tak se moje opravdu špatná a historicky nikoli zcela přesná kniha stala New York Times bestsellerem, a to je samozřejmě přineslo další desítky tisíc prodejů. Samozřejmě ozvali se někteří historici, profesoři a další a začali poukazovat na to, že je moje kniha špatná a historicky nepřesná. Ale to se vyřešilo. Když vydavatelství vidělo, jak se kniha krásně prodává a že se stala bestsellerem, zaplatila si ty správné recenze. No, jak už to bývá. Jen ty správné recenze se dostaly do médií. A ti druzí, kteří měli sice pravdivý názor, byli prostě umlčeni. Tak se to dělá. A díky tomu vznikl zájem o překlady a moje tragická kniha pak vyšla po celém světě. A dodnes se prodává. Dodnes mi chodí peníze a proto, jak už jsem zdůraznil, nemusím do konce života pracovat. Takže za to děkuji vám, čtenářům. Díky vaší hlouposti jste skoupili tisíce výtisků mé knihy, kterou sice má v knihovničce každý druhý, ale nikdo ji nečte. A mě tento bizarní fakt, který odráží životní realitu, vydělal 24 milionů dolarů a díky tomu jsem zabezpečen prakticky na pořád. Dokud bude v lidské společnosti převaha egoistických hlupáků, lidem, jako jsem já, se bude dobře žít. A vězte, že je nás mnoho takových, kteří těžíme z vaší hlouposti. Mezi spisovateli jsem možná ojedinělou vránou, ale dost takových je mezi bankéři, právníky, politiky, ba i doktory. Třeba právě doktoři vás ruku v ruce s pojišťovnami, farmaceutickými firmami a celým tímto dobře namazaným kolosem mašírují tak, že vaše zdraví není ve vašich rukou. Drobný příklad. Zajdete si k doktorovi, ten vám stanoví diagnózu a na váš zdravotní problém hledá léčbu. Myslíte si a z duše věříte tomu, že najde to nejlepší řešení pro vás. Jste o tom přesvědčeni. Je to přece pan doktor, ten, který bdí nad vaším zdravím. Jenže ouha. Pan doktor vybírá jen z možností, které mu proplatí pojišťovna. Co to tedy znamená? Možnost, jak vás léčit, je pro něj velmi omezená. I kdyby zde byl nejlepší lék na světě, pokud ho pojišťovny neproplatí, farmaceutické firmy nevyrobí a patřičné úřady neschválí, jen těžko vám ho může lékař předepsat, i kdyby tisíckrát chtěl. Jste tedy léčeni optimálním řešením? Nikoliv. Jste léčeni jen z možností, které doktorovi nabídnou pojišťovny. Je to biznis.
A tento malý důkaz manipulace s lidskou důvěrou v to, že ušlechtilé hodnoty, jako je zdraví, anebo, jako v mém případě, historická fakta, jsou hodnoty nedotknutelné, vede k tomu, že z toho spousta lidí zbohatlo a žije si velice dobře, tak jako já. Jsem milionář a do konce života už vážně nemusím napsat ani řádku. A ani to nehodlám udělat. Proč taky? Vatu, co jsem vydělal na vaší důvěře a hlouposti, mám teď uloženou a peníze mi dělají další peníze. Chápu, že teď se mnozí z vás cítí tak trochu nakvašení, dotčení, možná i podvedení. Musíte celý život makat a já jsem zabezpečený jedinou knihou. To je přece pěkná nespravedlnost. To naštve, ne? Ale kdo vás podvedl v této nespravedlnosti života? Já? Nikoliv. Knihu jsem napsal a peníze za ní poctivě vydělal. Podvedli jste se sami. Díky většinové, tupé a hloupé společnosti si mnoho lidí může velice dobře žít. Ať už ve spisovatelství, novinařině či lékařství. Můžeme zmínit například vakcinační biznis. To je pravé Eldorado. Biznis je prostě biznis. A kdo na to má žaludek, tak klidně zamění mravní hodnoty za prachy. A takových lidí je moře. A tito lidé vám za vaši hloupost děkují.